Kámo, hej, dobrý. Proč bych tak... Kámo, on nemůže být dobrý. Jako on ten klik je konzistent, ono mi reálně stačí klik třeba o pár frameů později, jako... Reálně buď ten green nebo yellow orb, oboje přežije. To větnu. Tam normálně neumírám naštěstí. No. No nic. Děkujeme. Flip farm. Dobrý. Ach jo. Já bych nemohl, kdyby to mal až lehcípnu.